ahoj. Moje jméno je Honza Kuf a dneska jsem si pro vás připravil takový cvik na zpevnění vrchní části těla, na břicho, na ramena, na lopatky. A vypadá to zhruba takhle. Začíná se ve vzporu a jediný co, tak se dotýkají protilehlý končetiny, takže pravá ruka, levý nohy, levá ruka, pravý nohy. Kdo by si to chtěl udělat těžší, tak po každém jednom dotknutí může přijít klik a takhle jich můžete udělat, kolik vydržíte. Mně stačí takhle dva, takže cvičte doma a mějte se hezky. Ahoj.